Nejprve z Pražského obecního domu, později od roku 1930, z této budovy v Opletalově ulici u Václavského náměstí posílá ČTK novinářům v médiích i firemním klientům různorodé zpravodajské materiály. ČTK momentálně pracuje bezmála 250 zaměstnanců, z čehož zhruba 180 je ve zpravodajství. To jsou tedy novináři, píšící, foťáci, editoři a všichni ostatní, kteří se podílejí na multimediálním zpravodajství. Pozvolna se ta role novináře mění nebo vyvíjí. Už to samozřejmě nejsou jenom novináři, kteří stojí někde s blokem, zapisují si. Dneska je běžná práce, že má novinář v ruce mikrofon, velice často má v pohotovosti kameru nebo alespoň mobil, na kterou natočí to, co vidí. Technické vybavení agentury bylo před stolety velmi skromné. Redaktoři měli k dispozici jediný telefonní přístroj a vše publikovali na psacích strojích. Jedna otázka je, na čem se to psalo a pak jako na čem se to vysílalo. Takže postupně od éry poslíčků, protože první zprávy roznášeli poslíčci, se přešlo přes potrubní poštu, která fungovala dlouho, dokonce až do 90. let. Fungovala potrubní pošta až po přes telegrafy, po dálnopisy. Po únoru 1948 vznikly v agentuře dvě samostatné redakční linie, oddělovaly zpravodajství určené médiím a potažmo veřejnosti od zpráv pro komunistické kádry. Důvěrné zpravodajství se od 70. let rozdělovalo na tři kategorie podle stupně utajení. Po únoru 48 nastaly čistky a pochopitelně všechno bylo v režii komunistické strany a tak toto bylo až do roku 1989. Na listopadový převrat v roce 89 četkařské redakce zareagovaly velmi rychle. ČTK se usilovně snažila zbavit nálepky totalitní organizace a začala být vnímána jako profesionální dodavatel straného zpravodajství. Pro mě byla Četka zásadní, nejen když jsem byl zpravodaj v Americe, ale také když jsme byli například na Balkáně, nebo když jsme sledovali různé věci v 90. letech. Počátek nového tisíciletí byl v Četce spojen s multimedializací. ČTK vytvořila službu zvukového zpravodajství pro české a slovenské rozhlasové stanice, později přidala vlastní videospravodajství a službu live streamingu důležitých událostí. V posledních dvou, třech letech jsme spustili živý video streaming, to znamená živé video přenosy z určitých událostí, které se dějí ať už v Praze nebo v krajích, protože máme takové vybavení, které nám umožní přenášet video v zásadě odkudkoliv. Naší úplnou novinkou jsou automaticky generované zprávy, které jsme teď poprvé použili během komunálních voleb a senátních voleb v říjnu. Do předem připravených šablon se přímo nalívala data z Českého statistického úřadu a my jsme vlastně díky tomu velmi výrazně zrychlili ten volební výsledkový servis. Takových zpráv během toho volebního víkendu vyšlo přes 200. Za posledních 22 let nepobírá agentura žádné státní dotace ani nepobírá finance z veřejných zdrojů. Je tedy politicky a ekonomicky zcela nezávislá. Z Prahy David Vozdecký, TA3.